obsession and desire? I don't know. Do you think this feeling can last forever? You mean like forever, ever, forever, ever, forever, ever, forever, ever? Sure. God, I hope so. Ke Slezskému domu. Je čas úplně peckovní. Gerlach máme odkřížkovaný a teďka už se raduje, že už jdem na pivku. Teďka udělali nějakou grimasu. A jí z tváří. Jak se ti to líbilo? No, bylo to intenzivně. Intenzivně krásné.